Čap Insurance Talk, rozhovoru o jistotách a nejistotách. Tentokrát se vypravíme do zákulisí zprostředkovatelských nebo poradenských služeb a taky nás bude zajímat to, jaké je to v Česku v současné době zakládat novou pojišťovnu. Naším dnešním hostem je spoluzakladatel a partner společnosti Partners Petr Borkovec. Dobrý den. Dobrý den. Jak se dnes v Česku daří životnímu pojištění? Já myslím, že se daří Velmi dobře, nevíme, si skvěle, ale velmi dobře, jak díky struktuře pojistných produktů, kde vše směřuje na rizika, směřuje to na velká rizika, myslím, že se zlepšuje kvalita zprostředkovatelské práce v ohledu, s ohledem na zkoumání zdravotního stavu a tak dále. Samozřejmě stále si myslím, že ta podpojištěnost je po mně velká, ale životní pojištění jde nahoru a kvalita šla také velmi nahoru. Vy jste se pustili do rizikového životního pojištění. Co to všechno znamená? To si myslím, že jedna z těch pozitiv za posledních 5, 6 a více let. Ten přechod od toho o těch rezervotvorných životních pojistech k těm rizikovým životním pojistkám, které dneska hrajou prim. znamená to, to že ta smlouva je velmi transparentní, klient platí pojistné a je krytná rizika a nic jiného v tom není. Založili jste pojišťovnu Simplea? Za první rok fungování jste získali 28 tisíc klientů. Kolik jich máte dnes? Hmm, myslím si, že 60 tisíc. No, asi něco přes 60 tisíc teď na první dobrou. Hmm. Je těžké v Česku v téhle době, byl to rok 2019, poté přišel COVID, je těžké v téhle době rozjíždět novou pojišťovnu? Možná na co jste narážet nebo ještě narážíte za překážky? Já myslím, že když máte distribuci, tak to zase tak těžký není. Kdyby ta distribuce nebyla, tak to těžký je extrémně. Ta konkurence je obrovská. Tím, že máme distribuci, což znamená, ale i, že máme data, víme, věděli jsme, jak produkt koncipovat, aby byl zajímavý, aby byl poptávaný, aby byl zajímavý jak pro klienty, tak pro poradce. A v tu chvíli máte už spoustu výhod. To znamená, můžete si tu věc postavit technologicky velmi efektivně, samozřejmě celkově nákladově velmi efektivně. Uh, jste schopni vydefinovat to, na koho s tím produktem cílíte a tomu nastavit všechny parametry, takže máte jako právo toho útoku, uh, takže, takže pak je to relativně easy. Samozřejmě největší riziko, které my jsme měli, tak bylo to, co mohlo být největší výhodou a největším blokátorem, a to je vlastní IT. My jsme vlastně vybudovali celé, celý ERP systém pojišťovny vlastně sami, což znamenalo udělat to na míru, ale znamenalo to taky riziko, že to nevíde. Naši, to vyšlo. Vy jste mimo jiné zmiňovali na začátku, že právě tenhle systém byste rádi poskytovali i ostatním pojišťovnám. Předpokládám, že ale asi ne na českém trhu, kde je to přímá konkurence. A tak, kdyby přišel někdo z českého trhu, tak jim to asi klidně taky poskytneme. A brali jsme to tak, že samozřejmě to primárně stavíme pro sebe, ale vnímali jsme to tak, že systém na životní pojištění v Evropě, nový, vyspělý IT systém, nevznikl už desítky let. A zejména s naší zajišťovnou servicery, tak jsme řešili nabídky jiným, jiným novým pojišťovnám, které vznikají, nebo případně i etablovaným pojišťovnám. Nějaké jednání skutečně i probíhaly a nějaký probíhají. Aktuálně vstupujeme do Polska, kde vlastně taky ty naše systémy vlastně využíváme a nejdeme tam přímo my, ale se silným partnerem, který právě nemá to zázemí, který, který máme my. Takže ten plán zůstává. Z Česka se nikdo neozval. <laughs> Ale ze Slovenska ano, a tam jsme se nedomluvili. Mimochodem, vy už jste naznačil několik těch trhů, já ještě chvíli zůstanu v Česku. Jestli to dobře chápu, tak vy jste za ta léta působení svých poradců viděli nějakou díru na trhu a přesně na tu jste se rozhodli ušít záplatu a tady novou pojišťovnu? Je to tak, viděli jsme velký prostor v pojišťovně, která se bude soustředit pouze na velká rizika. To znamená, nebude se zabývat takovými těmi malými riziky a my jako v rámci poradenské práce se snažíme klientům vysvětlit, že malá rizika se mají kryt rezervou a dobrou bilancí a dobrým cash flow managementem, ale ta velká rizika, která je skutečně ohrazují, to znamená to, že ztratím příjem úplně, anebo rodina ztratí příjem, protože já nebudu, nebo ztratím příjem dlouhodobě kvůli invaliditě vážné chorobě, případně střední době 3 až jeden rok, 3 měsíce až jeden rok, tak to jsme vždycky vnímali, že jsou ty hlavní rizika, které chceme krýt jako poradci. A, a vlastně vnímali jsme příležitost založit pojišťovnu, která se bude soustředit pouze na toto, co znamená, bude mít jednoduchý produkt, a, ve chvíli si uděláme vlastní IT systém, tak jsme schopni to dělat velmi efektivně. A, takže to zaměření, ten fokus na jasný use case nám umožňovalo to udělat velmi zajímavě. Jak z pohledu procesu, z pohledu krytí a toho, že vždycky budeme plnit. To víme, že vlastně ve chvíli, kdy neděláte malý rizika, tak samozřejmě vás tak vlastně můžete říct, my budeme plnit vždycky. Protože víte, že to vyjde. Zatímco u těch malých rizik samozřejmě ta možnost podvůdků, podvodů prostě je mnohem vyšší než u těch velkých rizik. Naplnila zatím pojišťovna vaše očekávání a vaše plány? Řekl bych dokonce na 150% nebo na 200% business plan, který jsme dávali původně na Českou nální banku, tak samozřejmě počítal s trošku nižšími čísly, a takže ta čísla jsou nadstandardní. A vlastně bych řekl, že ani není moc co měnit, protože IT systém funguje, procesy jsme měli na začátku takový, který, o kterých si každý poradce mohl snít. Samozřejmě v průběhu covidu i ostatní pojišťovny byly nuceny vlastně digitalizovat mnohem rychleji že teď ten rozdíl třeba už není takový, ale furt ten servis a ta rychlost vzniku té smlouvy, rychlost výplaty pojistný je extrémní. Pokud je to čistý návrh, tak smlouva vznikne do pár desítek minut, možná do deseti minut, pojistné plnění vyplácíme do dvou dnů, někde ještě rychleji. Zároveň opravdu zafungovala i ta mise s tou garancí pojistného plnění, kdy říkáme, že plníme i, i to, co bychom jako pojišťovna plnit nemuseli. Samozřejmě to nám ne, nekryje zajišťovna, a plníme to z toho důvodu, že vlastně Selský rozum říká, že to není pojistný podvod a to holce to prostě tak skutečně stalo a to samozřejmě tí poradci, poradci oceňují, takže nenapadá mě nic, co bychom udělali jinak a produkce je dvakrát. Větší, než jsme sami plánovali. Vy jste původně mluvili o tom, že do černých čísel za 4 až 5 let návratnost investice 8 až 10. To byl ten plán někdy v roce 2018. Když jsem ale koukala na rozhovory s šéfem pojišťovny někdy v 2020, tak už tam mluvil o návratnosti investice 4 až 5 let, čili opravdu dvojnásobná rychlost. Tohle se daří? Vlastně hmm. my už jsme... 2021 to byl vlastně loňský rok, tak už jsme měli nějaký malý zisk, nevím, 40 milionů. Už 2020 nebyl ztrátový, takže vlastně už první rok po vzpuštění jsme vlastně byli plus-minus na nule. Loni byl nějaký menší zisk. Teď už původně jsme plánovali, že první dividenda by byla za v roce 2024-2023 teď zvažujeme, že poprosíme čeno, o to, my si můžeme vyplatit pro dividendu už ve 2.23, za rok Takže toto se daří. I kmen jsme někde jinde, takže jo. Dobrý. Co pomohlo tomu výraznému zrychlení návratnosti? Byl to třeba i covid? Změnili lidi přístup k tomu, jak si pojišťují svůj život nebo právě pracovní neschopnost, na kterou se taky zaměřujete? Hmm, myslím si, že to úplně roli nehrálo, aspoň pro Simpleu ne, v rámci celého trhu ten COVID samozřejmě znamenal spoustu věcí, řekl bych víc pozitivních, ať už to, že se lidé o to trošku více zajímají, ale bohužel si myslím, že stále jen trošku. A zároveň, a zároveň ta digitalizace samozřejmě velmi pomohla vlastně celému trhu. A to... Na no, druhou stranu se ale možná objevilo mnohem víc výjimek z pojištění, než na které jsme byli zvyklí. Ano, jednoznačně ten zdravotní stav se výrazně zhoršil, nebo výrazně posunul se k horšímu. A to zkoumání zdravotního stavu musí díky tomu být vlastně podrobnější, přesnější, objevují se věci, které se dřív neobjevovaly. Takže pro toto to, je ten negativní důsledek vlastně jako covidu. Ty rizika se určitě zvedly a těch diagnóz se objevilo více. Z pohledu Simplay si myslím, že největší roli hrál opravdu to, že my jsme původně předpokládali, že vlastně Simpla v našem portfoliu Partners bude hrát roli třeba 25% produkce. Na to jsme dělali ten business case, tím, že vlastně relativně rychle ta se ukázala pojišťovna opravdu produktově, procesně úplně někde jinde, tak, tak jsme dosáhli třeba 50% takovýchto stropu, teď jsme někde na 40%, a to samozřejmě se nakumuluje v tom kmeni, takže ta efektivita začne být úplně někde jinde. Takže díky tomu, že ten objem produkce byl, nebo ten kmen rostl tak rychle, náklady samozřejmě zdaleka tak rychle nerostou, protože vlastně ten tým dokáže i dvou miliardový pojistný v tomhle typu pojišťovny s takhle jednoduchým procesem a produktem dokáže dělat v té velikosti, ve které je plus minus. Takže vám se vlastně ty náklady rostou velmi neproporcionálně vůči tomu, jak rychle roste, roste biznis. Takže, když už ten biznis tak vyrostl, tak jsme byli schopni dosáhnout vlastně těchto, těchto výsledků. Proč by klient měl zamířit k vám a ne k jiné pojištěvně? V čem je ten rozdíl? Tak to je, to je triky, otázka. Já si jako myslím, že, že Simplá se podařila primárně právě v té jednoduchosti. Uh, vlastně Simple je se nová pojišťovna, ale zajistil má stejný jako velký pojišťovny. Uh, zároveň se to netýká samozřejmě všech klientů. Simple jako každá pojišťovna má nějakou cílovou skupinu, pro kterou je velmi zajímavá, a pak cílové skupiny, pro které zajímavá vlastně jako není. Uh, takže pro klienta, pro kterou cílo, pro, na kterou Simple cílí, tak je Simple zajímavá extrémně jak cenově tak primárně produktově. Prostě klient pochopí, na co je pojištěný, nemá tam žádných 100 stránek pojistných podmínek, nemusí nic studovat. Výluky má na sedmi stránka, na jedné stránce sedm výluk, které jsou popsané tak, že i člověk, který není, není pojišťovná nebo pojistný analytik, tak pochopí, vlastně, jestli je pojištěný, nebo a kdy je a kdy není. Co se stane, aby nebyl, nedostal pojistný plnění a vlastně většinou má to pojistný plnění vlastně jistý. Zároveň si myslím, že určitým benefitem je opravdu i ta garance pojistného plnění, kdy samozřejmě každá pojišťovna musí plnit, když na to má klient právo, ale my plníme, i když pojišťovna nemusí, právě protože se stane něco v čekací době a máme desítky takových případů, kdy jsme plnili, protože samozřejmě podměr, ty, ty parametry jsou nastaveny tak, že třeba čekací doba dva měsíce, ale během těch dvou měsíců, aby pojištní, pojištní, pojištění začalo platit, ale během těch dvou měsíců se stane něco, co nikdo neočekával, a my víme, co stalo, tak prostě plníme, že bychom nemuseli. Takže je tam spoustu věcí asi nejvíc bych řekl ta jednoduchost ta rychlost, přehlednost, prostě to se u pojištění jen tak nevidí u životního pojištění. Každopádně vaši poradci dál nenabízí pouze pojištění simplálně pojištění všech ostatních pojišťoven. Plánujete na tom něco měnit? Absolutně ne, to, ten. To, to naše srdce je poradenský. To, že si vytváříme nějaké privátní značky a dáváme do portfolia, je spíš to, že už jsme velcí, umíme nějaké věci vydefinovat a zároveň víme, že někam ty pojišťovny nedokážeme dotlačit, nebo investiční společnosti, banky a tak dále. Typicky máme investiční společnost, která je bez stupních poplatků a má nízký management fee, to se vyplatí jenom proto, že je to, je to vlastně stejný, když máte pekárnu tak jedna věc je, jaký pečivo prodáváte, když ho dovezete 100 km daleko a druhá věc, jaký to pečivo a, si, si, ten zákazník koupí, když přijde přímo do té pekárny. Ať už třeba cenou, anebo, a nebo i tou třeba kvalitou a čerstvostí. My to vnímáme úplně stejně, ale zároveň nejsme schopni pokrýt všechny druhy pečiva, má všechny druhy vlastně potřeb. To je jedna věc. Druhá věc je, pro nás Simple jenom další partner vlastně v portfoliu, který má samozřejmě určitý výhody v tom, že má informace, ale my zase jsme velmi transparentní, že ty informace mají ostatní a prostě než by, já nevím, aliance, kterou, což je náš strategický partner a velmi máme s tím skvělou spolupráci, tak těžko tady kluci z, z, z Prahy přiměňují Míchov, aby zrušil pojistné podmínky. A řekl, hele, pojďme to dělat úplně jinak, tohle všechno spálíme, začneme to dělat takhle. Takže jsou věci, které ty instituce nedokáží udělat, anebo dokáže udělat strašně v letech. A my víme, že dokážeme udělat třeba rychleji, a pro nějaký segment to může být zajímavý, ale pro pohledu poradců, tak jestli je to Simple Alliance, MetLife, Kooperativa, tak je jim to jedno, prostě je to další produktový partner, který něco nabízí. U nás navíc máme filozofii jednotné provize, to znamená, poradce dostane zaplacenou stejně, ať už dělá pojišťovnu Simple, Alliance, nebo Axu, Uniku, prostě ať už to jmenuje jakoliv, takže dostane zaplacenou vždycky stejně. A takže, takže je to pak jenom o tom konkurenční boji, kdo nabídne lepší produkt, lepší procesy. Ono to krásně nevidět teďka, vlastně posledních 6 měsíců je velmi aktivní kooperativa se svými finančními produkty, ať už, ať už tou propozici učí stávajícím klientům, nebo s novou produktovou propozicí, cenovou propozicí. To stejně měla nějakou fázi Unika Saxou a v tu chvíli se samozřejmě projevuje i na tom, jak se daří nebo nedaří Simplay. A na to musí dokázat reagovat, a to je na Martinovi Švecovi a na jeho týmu, aby dokázal reagovat. Zůstanou těch provizí, které jste zmínil, čili nejsou e, zprostředkovatelé, poradci motivováni e, provizemi ve prospěch někoho? Je to nastavené tak, aby právě to bylo skutečně ve prospěch pouze toho klienta? Tak samozřejmě, poradci obecně provizemi motivovaní jednoznačně jsou. E, otázka, jakými provizemi a k čemu jsou motivovaní. Životní pojištění bohužel je stále produkt, který klienti nepoptávají, ale někdo jim musí vysvětlit, proč ho mají mít. Člověk nechce myslet na ty negativní scénáře, které se mohou stát, kdy vlastně to životní pojištění nebo neživotní pojištění slouží k pokrytí právě těchto situací. Takže tím, že člověk na to nechce myslet, tak velmi často musí přijít někdo, aby mu to řekl, že se prostě nějaké věci stávají a, a s nějakou pravděpodobností. Uh, takže ta práce tam je velká a to ať už na začátku, tak v průběhu a navíc ta práce neustále roste tím, jak právě to nabývá na, na důležitosti zkoumání zdravotního stavu a, a třeba i výběr a péče o tu životní pojistku. Uh, v Partners jsme, už když jsme zakládali Partners, tak jsme řekli, že provize nesmí být motivátorem výběru jednotlivých partnerů. Takže ať už hypotéku udělám u spořky, u komerčky, u čopky nebo někde jinde, tak vždycky musím zaplatit stejně a musí rozhodovat v tu chvíli jenom produkt a servis. Případně i třeba vztahy s, pojišť... s tou bankou nebo pojišťovnou můžou hrát roli, protože jsem schopen tam více věcí zajistit, mám je oblíbenější, a oblíbenější a ta oblíbenost určitě hraje. Není to jenom čistě kvantifikovatelné parametry, jsou to i nějaký odhad toho, jak se ta nebo banka bude chovat třeba zkušenost. do budoucna. Ta zkušenost, přesně tak. A a vyjednavací třeba síla může hrát velkou roli. A proces bude hrát roli a pak samozřejmě logický ta cena. A, takže to je jeden aspekt, je to, aby poradce nebyl motivován provizí k výběru nějaké konkrétní pojišťovny vůči jiné. To, to, si myslím, že je strašně důležitý. Proto třeba i nemáme žádné motivačky, jo? že samozřejmě přestože že jednou za čas přijde nějaká pojišťovna řekla, hele, máme tady nějaký peníze, ty bychom vám rádi dali, když nás budete dělat víc. A tohle je u nás absolutně zakázaný. Prostě můžou být motivačky na to, kdo udělá víc klientů celkově, a nesmí být na konkrétní produkty konkrétní partnery. A druhá, druhý strašně důležitý parametr podle mě je také to, jak rychle ta provize je vyplácená. No, my máme vlastně dneska obrovskou část té produkce a to kmene takzvaných dlouhodobých provizí, to znamená, poradce dostává na začátku jenom zlomek a dostává dlouhodobě stejně jako například u neživotního pojištění. I e, když byla regulace v roce na konci roku 2016, a, tak jsme už nespoušili ani zálovy provize, jeli jsme rovnou pětiletý pejgy, to znamená pětiletý vyplácení provizí, a, tak abychom nepodstupovali nějaký velký rizik z A dneska už máme takzvaný whole life pay, to znamená, jak klient platí pojistný, poradce dostává, ještě to podmiňujeme servisem, to znamená, pokud poradce nebude dělat servis, tak tu provizi nedostane. Takže, a to si myslím, že je skvělý, že klient neplatí obrovskou částku dopředu, poradce nedostává obrovskou částku dopředu, ale je motivován dlouhodobě ten servis poskytovat. Takže provize jsou jednoznačně motivátor, ale dají se nastavit tak, aby to bylo správně. správněji. Jaké jsou dnes největší překážky nebo problémy s prostředkovatelů? Tak v životním pojištění takový překážky dneska moc velký nejsou. Největší překážkou pro zprostředkovou dneska je pokles hypoték, což samozřejmě znamená i pokles navázaných produktů, třeba právě životního pojištění. A asi myslím, že stále největší jediný problém, který mě tak napadá, který je taky samozřejmě to mentální nastavení klientů, který stále není úplně zodpovědný. To znamená, určitě tam nějaký stigma minulosti, že to je takový lepší spoření, <kly> případně že to je na daňový úlevy, to znamená, chápání kli, lidí životního nebo i neživotního pojištění stále není ideální. Jde to konec konců vidět i na, na, na té struktuře produkce pojištění obecně, že Česko je jedno z mála zemí, kde neživotní pojištění má větší podíl vlastně na, na HRP než než neživotní. neživotní pojištění. Což chápu, v zem, kdyby to bylo v zemích, kde, je, kde jsou životní, kde jsou nějaké velké pohromy, tornáda, uragány, zemětřesení a tak nebo kde jsou velké kapitálové majetky, tak je potřeba je pojišťovat. Českou takovou zemí úplně není, takže to úplně smysl nedává. Takže si myslím, že to vnímání klientů je stále, stále generuje hodně práce poradcům, aby vysvětlili, proč je to důležité. Zároveň stále si myslím, že platí, že my sice vypočítáme, jaký by bylo správný pojistný krytí klientů, ale většina klientů si neumí představit, že bude platit pojistný potřebný na to, aby to správně krytí měli. A to jsme stále ale v zemi, kde, když to srovnám s Polskem nebo Slovenskem, tak, tak obecně životní pojištění je tady na úplně jiném levelu, co se týče vlastně rozsahu krytí, ceny krytí, a, a, tak, takže vlastně jako já klesající pojistní částky, rozumná cena u invalidit, to všechno v Česku je. Je těžké pochopit, proč toho lidé více nevyužívají. Ano, myslím si, že by mohly být kryty mnohem lépe za stále přijatelných cen. Je tohle i největší problém českého pojišťovnictví, nebo ten vidíte v čem? Myslím si, že to je ten problém, který, ale problém je strašně silné slovo. Jo, ono se strašně zlepšuje. Je to jenom krok z kruček za kručkem, ale ano, to vnímání českých lidí stále je, že životní pojištění vlastně mě nebude, nebudou mě stejně plnit, takže proč to vlastně jako mít? Uh, takže to chápání ještě furt špatný, ale strašně se to zlepšuje. A je to dáno opravdu i úrovní, uh, na které životní pojištění v České republice jede, ať už díky třeba i profesionalitě ČNB, která je úplně na jiném levelu, třeba zase než známe vlastně z jiných zemí. Uh, ta důslednost, takže ta kvalita řízení pojišťoven je obrovsky vysoká, ale jak říkám, ta nabídka pojišťoven v Česku a ta cenotvorba je velmi blízká západu, což je super. Tak to jsme skončili hezky optimisticky a chválou na regulátora. Děkuji za rozhovor. Jo, jo, taky děkuji. Takový byl další rozhovor ze série CHAP Insurance Talk. K další díly si můžete poslechnout ve svém oblíbeném podcastu nebo najít jako video na YouTube kanálu České asociace pojišťoven. Hezký den.